Odcházím, jelikož své působení ve škole neshledávám dostatečně funkční z důvodu příliš rychlého vývoje doby, napsal experimentální umělec a vedoucí ateliéru malby na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze Jiří Černický s tím, že ze školy odchází. Jsou studenti skutečně přecitlivělí a jak se na půdě UMPRUM reflektují změny ve společnosti? Pozvání DVTV přijala studentka UMPRUM Amálie Bulandrová. Dobrý den. Dobrý den. Jste přecitlivělí? To jsme si říkali, že se asi se ptáte na začátek. No, splnil jsem vaše očekávání. Ano, splnil. Já mám takovou připravenou protiodpověď, že vlastně nevím, vůči čemu se ta pře jako dává, co je ta norma té citlivosti. Můžu vlastně ocitovat jenom Jiřího Černického, který v rozhovoru v DVTV říkal, tuším před 10 lety, říkal on, to takhle nebylo. Takže vlastně jako to vztahoval k době, která byla, dejme tomu, před 10 a více lety. No, tak to je asi relevantní. Já jsem před 10 lety na UMPRUM nebyla a tak se mi to těžce hodnotí. A když bych se zeptal na váš jako pocit, tohle to je vaše úplně čerstvé prohlášení studentů, které nějakým způsobem vlastně reflektuje na ten otevřený dopis Jiřího Černického, který byl publikovaný na webu České akademie výtvarného umění. A tam vysloveně píšete o tom, že v tom dopise se ukázala ukázková generalizace vlastních pocitů na projevy celé generace mladých a přecitlivělých sněhových vloček. Takže já tu otázku můžu jako co myslíte změnit. V tím statementu? No, jako jestli se cítíte být sněhovými vločkami. Jo, tak v tomhle směru bych asi teda řekla, že nechci reprezentovat studující UMPRUM tady, tak jenom aby to neznělo, že jsem teď vyslaná jako za celou obec tady v rozhovoru ale mluvit za všechny. Jste podepsaná pod tím prohlášením. Jsem podepsaná pod tím prohlášením, který taky nemá určitě za cíl říkat, jak se cítí studující, ale právě si vymezit vůči tomu jakoby snaze to pojmenovávat takhle všeobecně, zobecňujícně, když není úplně vymazený mantinel, v rámci čeho se konkrétně bavíme. Já si myslím, že je dobrý třeba se bavit o nějaký citlivosti vůči určitým třeba fenoménům ve společnosti, ale nevím úplně, jestli je prostě funkční ta hyperbola té přecitlivělosti, jestli to vlastně nehází celou tu diskuzi prostě někam do abstraktna, který není z našeho pohledu funkční a proto jsme se to snažili i v tom poměrně dlouhém prohlášení nějak rozebrat. Tak když bych se zeptal vás osobně? Jestli se cítím jako sněhová vločka, tak kdybych si to popsala třeba tak, že se jako že nedokážu sníst kritiku, tak kdybych rozvedla tuhle otázku, tak bych třeba to u sebe konkrétně vzala z pozice tý, jakým směrem nebo jakou formou je ta kritika vedená. Pokud je to kritika, ze který si můžu něco vzít a je nějakým způsobem konstruktivní, tak já myslím, že jako ji dostáváme všichni na UMPRUM a je to jako skvělý. A když je nějakým způsobem vyhrocená, tak jako asi nemám problém říct, že ji těžce snáším, že když mám pocit, že není vedená dialogicky, tak asi určitě se mi stalo, že jsem se třeba ex post třeba rozbrečela, že mi to přišlo ten proces nějakým způsobem nespravedlivě nastavený. Ale pak si zase myslím, že to, co se jako učíme navzájem v rámci té citlivosti od sebe, je se ozvat a tyhle případy řešit. A tam bych třeba spíš než o přecitlivělosti mluvila o nějaký síle jako současných studující se k těm situacím stavět a hledat nějaký dialog. Jiří Černický u nás v rozhovoru mluvil o některých jako plus minus konkrétních věcech, tak jednu jsem vybral a chtěl bych potom od vás komentář. A že je tam jedna prostě keramická soška, která je strašně hezká, je vídeňská, je rakouská. A že je tam v originále, jo? My máme třeba Vistonickou Venuši, ta jedna z těch dvojistel, to je Vilenzorská Venuše, a pak jsou čtyři nejkrásnější Venuše. Podívejte se na ní a poznáte ji podle toho, že má největší prsa. Tak najednou ty studentky, že jo, ze Sinaj, že jo, a řeknu, Ježíš Maria, on zase urazil ty ženy, že jo. Já se okamžitě takhle stáhnu, že jo, říká, Ježíš, to jsem zase něco provedl, že jo. Já jsem to říkal jako vtip. Je tahle situace, tak jak ji popsal Jiří Černický, jako je z vašeho pohledu v pořádku?
Já jsem tam nebyla. Tak to opravdu, to jenom bych chtěla předeslat, že já opravdu nemám s panem profesorem Černickým zkušenosti z ateliérové výuky. A na exkurzi, kterou zmiňuji, jsem nebyla. Tak se mi to těžce hodnotí a vlastně bych vůbec jako nechtěla relativizovat, jestli se ta situace stala tak, jak ji popisuje pan Černický, nebo jestli se stala jinak. To bychom se asi dostali někam úplně jinam. Jako pokud... k tomu ta otázka nesměřovala. Jo, směřovala k tomu, jestli k identifikaci pořád... archeologického artefaktu pomocí sexuálních znaků. Tak. Sexuálních znaků. Nebo... to je podle mě jako nějaký typ popisu, který se asi v dějinách umění nebo při snaze popsat nějaký objekty jako vyskytuje běžně, ale spíš si myslím, že je dobrý ty věci na jednu stranu nevytrhávat z kontextu a na druhou ani jako ten kontext nějak jako si úplně jako spletitě nedomýšlet. Já když dám příklad, a teď opravdu to je jako příklad, není to něco, že bych chtěla říct, že to tak bylo, ale pokud je třeba vyučující nějakým způsobem jako pokud třeba často přistupuje k těmhle typu popisu, ať už se jedná o umělecká díla nebo třeba jako nějaký objektifikování samotných studujících v ateliéru, tak samozřejmě může vznikat nějaká citlivost na tenhle typ vyjadřování a pak i jako zdánlivě nevinný komentář Vinsterský Venuši může vlastně vést k tomu, že už to ty lidi třeba jako nemusí jako akceptovat nebo prostě chtějí jakoby, a je to příklad, já fakt nevím, jestli je to zrovna ten případ, ale to, že se nějakým způsobem třeba vyskytuje na vysokých uměleckých školách nebo vyskytovalo nějaký jako vlastně verbální sexualizovaný násilí nebo prostě jakoby typ hodnocení, který jako fyzického vzhledu, který není nebo nebyl příjemný, je fakt. To prostě ukazují různý průzkumy a i na UMPRUM bylo loni velké šetření formou anonymních dotazníků toho, jak se studující, jestli se setkávají prostě s nějakou formou vlastně jako třeba narážek tohoto typu během výuky. A ukázalo se, že ano, a pak si dokážu třeba představit, že je to nějaký vystupňování nějakých situace. S jakým dobře, já vás nebudu stavět do pozice, že mluvíte za všechny studenty UMPRUM, což by asi bylo trošku komplikované, budu se obracet k vám. Jako s jakým pocitem jste četla ten dopis Jiřího Černického? Protože jako za normálních okolností profesoři vysoké školy jako takhle neodcházejí z práce. Je to jako škála pocitů, tak jestli nevadí, tak já jako zkusím vyjmenovat. Pan Černický, no ke mně osobně se dopis, který je teď medializovaný, tak v úplně té samé formě se ke mně dostal v prosinci loňského roku, kdy pan Černický poslal katedře volného umění, ať už vyučujícím nebo studujícím. A vlastně v tu chvíli jako jsem to vlastně docela kvitovala, že jako byl schopný verbalizovat jako nějakou svoji jako neschopnost, nebo ne neschopnost, ale jako nějakou nekompatibilitu se současným prostě vývojem na UMPRUM a to, že se rozhodl jako nepokusit se znova jako pokračovat na UMPRUM, protože mu prostě v tu dobu končila ta doba, kdy se vede ateliér a pan Černický se mohl přihlásit do výběrového řízení, pokusit se obhájit to na další dobu, ale on se rozhodl, že to neudělá, takže vlastně jakoby se vzdal i toho pokusu a mě to vlastně šlo super. Jako s těma příkladama, který tam pan Černický popisuje, tak to byla zase taková jako reakce lehce usměvná, protože mě přišly jako tak nějak jako neúplně prostě jako formulovaný tak, abych se chytla třeba za nos nebo se nad nima nějak jako pořádně zamyslela, protože mi přišlo jako hodně zkreslující, ale jako v tom celku toho dopisu nebo toho, že jako někdo prostě odchází a chce si zreflektovat, proč mi to přišlo vlastně fajn a to, co nebo fajn, prostě pochopitelný a přijde mi i vlastně jako nějak jako lidsky, jako empaticky jasný, že jako nikdo se nebude někomu smát za to, že se cítí nějak osamělý nebo frustrovaný v současném světě. To jsou pocity, které třeba taky zažívají ty studující a právě o to jakoby, přišla ta lítost nebo nějaký i třeba trochu naštvání, když se to v nějaký sekundární medializaci jako stočilo vlastně do takového jako vyostřeného nějakého sporu. Tohle je citace z vašeho prohlášení. Vy píšete, na škole působí mnoho vyučujících, kteří jsou ze stejné generace jako Jiří Černický, podotýkám, že jemu je tuším 58 let,
abychom si zaramovali generaci, ke studujícím se chovají slušně a s respektem. Mimo jiné s nimi diskutují a nemají přitom problém držet se elementárních zásad slušného vyjadřování a probírají se studujícími též současné politické nastavení a dávají jej do souvislosti se svou zkušeností. Kdybych měl pocit na základě téhle citace, že vlastně tím říkáte, že tohle všechno Jiří Černický nedělal, měl bych ten pocit správně? No, já zase jako budu se muset zopakovat s tím, že jsem u něho v ateliéru nebyla, ale když bych třeba teď čerpala ze setkání... Jenom podotýkám, že studenti jako... UMPRUM nakonec jaksi vygenerovali vás, abyste přišla na rozhovor. No, já vím. Ale chtěla jsem prostě, aby to tady fakt zaznělo, aby to nebylo nespravedlivý. Nejste po tím prohlášení podepsána sama, je vás tam podepsáno tuším 6. Jo, a je to vlastně nějak, jakoby... Máte pravdu, je to jakoby... Takže zpátky k té otázce. Jako sepsaný, já to vám odpovím. Jiří Černický nedělal? Že se nevyjadřoval asi slušně, to myslím, že se ozývalo z více stran lidí, co s ním tu zkušenost z ateliéru jakoby mělo. Že nebyl schopný vést dialog, se taky ozývalo. A co tam byly ještě ty podbody? Že se nebavil o politické situaci konstruktivně? Mm-hmm. Ano. Ale já nehodnotím celých jeho 10 let, nebo jako je to prostě něco, co prostě i jakoby ta forma toho dopisu odráží. To není přece dialog, to je jakoby bouchnutí dveřma ve smyslu jako pošlu to ven, aby se ukázalo, jak jsou ty lidi fakt špatný a nebudu se s nimi o tom bavit.